začíná. Tak, krásný večer. Já tuším, že mě teďka vidíte, teda slyšíte, ale nevidíte zatím. Protože se vám tady za chvilinku ukážeme a už nás i uvidíte. Jenom musím kliknout na to správný. Na to správný tlačítko. Tak, baf. A jsme tady. Takže vás moc vítáme. Vítáme vás u dnešního vysílání. Opět navazujeme na tradici vztahové poradny. A dneska večer budeme odpovídat na vaše otázky. Spousta z nich nám přišla už do komentářů během dne. A současně budete mít příležitost komentovat i v průběhu toho našeho dnešního večera. Takže budeme rádi, když nás pozdravíte do komentářů. Napište nám, jak se máte, odkud se díváte. Jestli se díváte sami nebo s partnerem. A pokud partnera nemáte, tak to nevadí, taky se dívejte, bude tady spousta inspirace i pro vás. Já dneska právě zkouším nový světlo, který jsem si pořídila na sebe, abyste mě dobře viděli i posetmění. Ale ono je takový speciální, je propojený s počítačem a ještě jsem nepřišla na to, jak ho správně regulovat. Tak jenom nám dejte vědět, jestli nás dobře slyšíte v dobré kvalitě, jestli máte dobrý obraz, abychom případně vyladnili technické věci a odkud se díváte a jak se máte, protože my tady vidíme vaše komentáře, které nám píšete v průběhu večera. A je tady jeden dotaz, jestli bude i záznam. Bude i záznam, který necháváme běžet vždycky ještě minimálně několik dní na YouTube a na Facebooku Denisa Ria Palečková. Takže když se dneska nebudete moc dívat úplně na celý, tak si potom můžete podívat i ze záznamu. Ale současně, když se budete dívat na živo, tak vám můžeme odpovídat i na vaše dotazy a máte takovou energii, když jsme tady všichni spolu hezkou. Světlo mi přísluší. O, děkuji. děkuji. Já si tady ještě přidám nějakou podložku, abyste mě lépe viděli. abyste mě vy lépe viděli, protože... Tak já, než si to tam najdeš, no. Tak já vás taky všechny tady uvítám. Jsem moc rád, že se díváte. A než začneme, tak já bych s váma zkusil takovou věc. Zkusme se teď chviličku usmívat. Je to z přepisu limbického otisku, taková věc, kterou my tam vlastně jako učíme, jak ty naše zvláze vnitřní sekrecí ovlivňují naše vnímání, jo? Že když sedíte takhle, tak vám to ve vztahu nějak nepomáhá ani nějak jako v životě. Ale když se začnete usmívat, i když je to hraný, jo? To je na tom to prostě zajímavé, že to tělo vůbec neví, jestli to hrajete. Tak vás to zaplaví endorfinama. To doporučuji, to si Denis asi taky znáš, že když takhle sedíš, jo, tak jako když si dáte tušku třeba takhle z IKEA, jo, do pusy, tak jednak vytváříte v druhých lidech pocit, že je vám s nima dobře, jo, než když sedíte takhle. Jo. To je úplně jiný, že jo, jak ten mozek to jako čte a je vám s těma lidma mnohem líp. A ono to vytváří i
obrovský příjemný pocit. A speciálně jsme teď objevili, že když se takhle jako chlap začnete usmívat na svou ženu, tak ono je to nějak propojený dole s intimní oblastí a ona líp funguje. Takže bych byl rád, kdybyste to zkusili, že budete takhle se jako víc smát na svou ženu a napíšete mi, jestli vám to jako víc funguje dole. Nějak jsme přemýšleli, že to je možná, že ten vagus, nervus vagus, že se tím nějak líp jako stimuluje a tím se vlastně propojuje jakoby ten sporek. Je to taková jako zajímavá věc, teď novinka. Takže vyzkoušejte smát se na partnera, i když se vám nechce. Jo? To hrozně jako funguje. Prostě se smát. Tak jo, tak já se na vás budu smát a Denisa už má seštelovaný světlo. Já jsem opálený, nejsem dočervená, jenom to tady tak vypadá. Jo? Normálně jsem... to je ta kamera z toho notebooku. No, máme takový podobný odstín, tak k sobě ladíme. Tak. Takže my už, já už sečtu vaše pozdravy, které píšete na YouTube i na Facebook, o tu se teďka můžete dívat na živé vysílání. A jak my se máme? Já se mám hezky, já jsem se moc těšila, že se zase sejdeme takhle, protože už je to asi dvouměsíční pauza, co jsme dělali tohle vysílání. Jsme jeden měsíc vynechali, že se nám tam špatně hledal termín, takže se moc těším na náš společný večer. A jak už jsem říkala, ten dnešní večer bude patřit jednak vašim otázkám a odpovědím na ně z naší strany. A současně jsme zvolili takové téma toho večera, kterým bychom chtěli i začít, a sice proč vlastně nejvíc bolesti zažíváme v těch nejintimnějších vztazích. Protože schválně i napište, jestli je to vaše zkušenost nebo ne, třeba máte jinou, ale my pozorujeme, že nejvíc dramatů, nejvíc zranění se děje ve vztazích s našimi nejbližšími. Takže nejvíc na ráně je vždycky partner nebo partnerka, ale současně to pak zahrnuje i naše děti a naše rodiče. Takže někdo zažívá hodně konfliktů i třeba v dospělosti právě se svojí mámou nebo tátou, nebo máte možná zkušenost, že vás nejvíc dokážou vytočit vaše děti, ať už jsou malinký, nebo pubertální, nebo třeba i později. A současně nejintimněji nám je blíž i náš partner. No a většinou ty naše největší duševní útrapy bývají spojeny právě s těmi nejbližšími. Samozřejmě ne vždycky. Samozřejmě, že s těma zažíváme spoustu radosti, spoustu lásky, ale když se zamyslíme nad tím, kde bývá nejvíc konfliktu a pominuli nějaký vaše úhlavní nepřátelé, tak hodně toho dramatu je právě v těch nejintimnějších vztazích. A tak jsme dneska večer chtěli se věnovat tomu, proč to tak je a současně, jak s tím můžeme zacházet, jak tomu můžeme předcházet, jak to můžeme neutralizovat a harmonizovat. Chceš ještě něco na úvod, Richarde, ty z tvojí strany? Jo. Já jsem teď četl od Davida Dady znova zase po desátý asi tu jeho vnitřní pravdu, nebo jak se to jmenuje, modrá pravda, nebo něco takového blue. No to je jedno. A on tam píše, že vlastně nejzajímavější a nejdůležitější věc je otevírat si srdce. Jo? A teď nechte to sobě kvasit, co to jako znamená, otevírat si srdce. A on tam právě popisuje, že my ve vztahu často děláme to, že vlastně chceme po tom druhým, aby s náma byl otevřený, aby nás trošku víc ještě otevřel, aby nám s tím jako bylo dobře, že my třeba úplně nejsme otevřený a teď chceme, aby nám s tím jako bylo dobře, takže my se chceme líp prožívat. No jo, jenomže toho druhého to často jako zraní. Takže on zase se cítí blbějc a on zase zraní nás, protože je naštvaný, protože prostě nějakým způsobem takhle to jede v takovém kole, až se to někdy jako pořádně zacyklí, dokud tam nepřijdeme na to, že už to nechceme. Jo, takže tam pak můžeme zaseknout. Ale to je taková jako jenom ukázka toho, o čem se tady dneska budeme bavit, o otevírání srdce, o tom, jak být otevřený ve vztahu, jak být radostný ve vztahu, teď se mi chce kýchnout. A co to je vlastně to štěstí vůbec v tom vztahu? Jo? Proč my vlastně se hádáme o co se hádáme vlastně v tom vztahu? Takže to jsou takové moje otázky, které zkuste si jako zapřemýšlet na nima. Co je to, o co se ve vztahu hádáte?
co vlastně chcete potom druhým, aby vám dodal a vy to jako nedostáváte, to je taková dobrá otázka si dát. A můžete nám i popsat nějaké věci, které kolem tady tohle toho jsou. Třeba můžete prásknout svýho partnera, že je úplně úžasný, nebo obráceně, to je úplně jedno. Takže pište dotazy, jak to máte ve vztazích, jo? Zkuste si nestěžovat, zkuste to vzít jako... Napište nám, jak už jste i někdo začali, maminka, protože je hodně negativní a mluví dokola o věcech, které navíc příliš dramatizuje. Miluju jí, ale je těžký strávit s ní víc času. Pište nám takhle do komentářů, i kde pro vás osobně to bývá nejtěžší v těch vztazích, jestli je to právě máma, nebo partner, nebo děti, nebo kdo jsou vlastně ti lidé, kteří vám dokážou pořádně šlapnout na kuří oko, i když je milujete. A já jsem vám slíbila udělat takový vysvětlení k tomu, jako proč se to děje, že právě ty, který nejvíc milujeme, tak potenciálně právě s nima zažíváme i to největší drama v určitých chvílích našeho života. Ne pořád, naštěstí, nebo doufám, že ne pořád u vás, ale jsou to právě tihle nejbližší lidé. No a já jsem k tomu jednou slyšela takovou zajímavou teorii, která se mi hodně líbila. A sice, my když někoho přijmeme blíž do toho svého světa, to znamená, že ten vztah je bližší, je intimnější, tak my totiž k němu potom začneme víc přistupovat jako k sobě. Dokud jsou nám ty lidi dál, dokud jsou to kolegové v práci, kamarádi, kteří jsou takový víc trošku na dálku, netrávíme spolu moc času, nemáme tak hluboký intenzivní kontakt, tak my jsme v těch vztazích většinou takový kultivovanější, jemnější, respektuplnější a tak dále. Ale když se s někým hodně zblížíme, a to může být partner, partnerka, nebo hodně blízká kamarádka třeba, nebo právě naše děti, naši rodiče a podobně, tak my je přijmeme do toho svého světa a začneme se k ním často po určitý době chovat podobně, jak se uvnitř sebe chováme k sobě. Jo? To znamená, pokud například máme tendenci být k sobě velmi kritičtí, tak my i k těm druhým našim blízkým se můžeme chovat velmi kritickým způsobem. Podobně jsme na sebe nároční, podobně když si něco vyčítáme, že jsme něco udělali špatně, tak je dost pravděpodobné, že po určité době budeme i partnerovi nebo našim dětem nebo našim rodičům vyčítat, že oni udělali něco špatně. Vlastně ten vztah, který máme k sobě, se vyzrcadlí i do toho, jak to máme k těm nejbližším lidem našeho života. Takže to je jedna věc. A další je potom spojená i s tím, že my máme určité vzorce, které jsme do svého života načerpali a ty typicky čerpáme v tom nejranějším věku, takže sem patří rané dětství, dospívání, ale říká se, že i prenatální období, když jsme ještě byli v bříšku u maminky, takže jsme vlastně nasakovali jako houbičky ty její pocity, její emoce, to, co ona zažívala. A protože jsme byli ještě v prenatálu a nebo potom hodně malé děti, zhruba do 3 let, tak oni nerozlišují, co jsem já a co je to venku. Jo? Takže čím menší je to dítě, tím víc prožívá vše, co se děje venku, jakože se to děje jemu. Nemá tam to rozlišení, to jsem já a to seš ty, ale jsme jedno. Takže to děťátko, když je malé, tak s maminkou je v té jednotě. To znamená, že všechno, co ta maminka prožívá, tak to děťátko taky prožívá. A to je v podstatě to, co se do nás nějakým způsobem vpisuje a otiskává a vytváří to, řekněme, určitý filtr, skrz který prožíváme svět. Jo? Vlastně se tam vytváří taková šablona, která hodně výrazně začne ovlivňovat, na co se v životě, v tom světě díváme, co vidíme, koho vidíme, jak vyhodnocujeme situace. A tenhle filtr má každý z nás jedinečný, protože každý z nás jsme vyrostli v jiných podmínkách, v jiné rodině, ale současně máme nějaké vnitřní uspořádání. Jo? Samozřejmě sourozenci třeba můžou být velmi odlišní od sebe, přestože
vyrostli ve stejném prostředí, ale každý zase trošku v jiném čase, v jiném kontextu. Takže není to jako jedině, že tohle by nás utvářelo, ale utváří nás to výrazně. No a vlivem toho pak například vznikají později v dospělosti různé situace, kdy když nastanou například konflikty nějaké nebo nějaké těžké období v rodině, tak třeba v jedné rodině se začne nadávat, že za to můžou ostatní, že za to může stát, že za to může soused, že za to může někdo. Jo? V další rodině se začnou obviňovat navzájem, že za to může on nebo ona nebo děti, jo? A obvinují se navzájem. V další rodině třeba vznikne ten vzorec, kdy já si to budu vyčítat sobě, já jsem špatná, já jsem k ničemu, tohle se mohlo stát jenom mě. Jo? V další rodině, to je spíš jiný vzorec, v další rodině, kdybych vyrostla v jiné rodině, tak třeba můžu mít vzorec sebelítosti. No tohle se může dít jenom mě, já mám vždycky smůlu, tohle nemohlo jinak dopadnout, prostě mně se nikdy nic nepodaří v životě. Jo? A vlastně všechny ty vzorce jsou hodně podmíněné tím, v jakém prostředí nebo v jaké rodině bych vyrůstala. Vyrůstala jsem v rodině, kde se nadává na to, co je venku. Vyrůstala jsem v rodině, kde se obvinujeme navzájem. Vyrůstala jsem v rodině, kde jsem se naučila vyčítat si to sobě nebo se litovat. Nebo v ideálním případě vyrůstala jsem v rodině, kde když je nějaká krize, tak dáme hlavy dohromady, podíváme se na to, jak se navzájem můžeme co nejlépe podpořit a jak to můžeme vyřešit. Jo, to by byl třeba takový zdravý vzorec. Je to zkrátka nepřeberné množství scénářů, z nichž některé jsou takové negativní, nejsou příliš podporující a jiné zase můžou být podporující, tvořivé, posilující. Ale všechno to jsou vzorce a každý z nás, my jsme v průběhu našeho života čerpali určité vzorce. Přičemž velmi silným prostředím, kde jsme byli ovlivňováni, byla právě ta naše rodina, máma, táta, nebo i to, že tam máma či táta nebyli nějakým způsobem, a nebo když tam byli, tak jakým způsobem tam byli. Jo, to vytváří obrovský silný otisk do nás a do našeho prožívání. Neříkám, že to je jediný otisk, ale je velmi výrazný a má tendenci zasahovat do toho, jak vnímáme sebe, jak vnímáme okolí, jak vnímáme svět, jak vyhodnocujeme situace a jaké emoční vzorce se nám dávají do pohybu a myšlenkové a vzorce jednání, když se něco děje. Třeba i to, jak reagujeme na tu krizi. A tyhle dva faktory, to, jak láskyplný anebo naopak kritický vztah mám k sobě, plus ta šablona, ten vzorec, ten filtr prožívání, který jsem si vytvořila v průběhu svého života, to je něco, co my si neseme do partnerských vztahů a co tam buď to funguje jako takový podporující element, takže když mám zdravý, láskyplný vztah k sobě a když jsem se naučila ve svém životě skrz to prostředí, které mě obklopuje, reagovat třeba i na krizové momenty konstruktivním a vzájemně podporujícím způsobem, tak hurá, máme vyhráno, jo? Ale velmi často si jako lidé neseme otisk určité formy kritiky vůči sobě, nelásky vůči sobě, anebo i nepříliš podporujících vzorců, co se týká myšlení, prožívání a jednání, například když jde do tvýho. A to si potom neseme do vztahu. Neznamená to ale, že bychom jednou provždy byli takhle odsouzení, pokud se něco jakoby pokazilo v tom našem vývoji, nebo pokazilo, není úplně ten nejlepší výraz, pokud to nebylo ideální a kde to bylo ideální. Takže není to jenom to prostředí, které nás takhle ovlivňuje, ale my v průběhu života máme také víc a víc svobody. Tato svá nastavení přetvářet a tvořit je způsobem, který je pro nás zdravý a podporující. Takže ono to není tak fatální, jo, že jsme prošli určitými životními zkušenostmi, protože ano, ovlivnili nás, ale současně my jako lidi máme i možnost
si od toho poodstoupit, podívat se na to a začít zkoumat, jaké jiné vzorce myšlení, cítění, jednání do svého života můžeme dát, tak, aby byly víc podporující. A kdybychom se chtěli podívat, jak na to, tak já už tady zmíním i možnosti, jak se víc podpořit. Určitě jedním z způsobů, který je velmi silný a efektivní a současně časově relativně nenáročný, je například přepis limbického otisku, který je zaměřený jako vedená meditace právě na to období, kdy jsme v bříšku u maminky, kdy vůbec přicházíme na svět, kdy procházíme své dětství a dospívání, ale není to v té formě, že bychom zkoumali, jaké to tehdy bylo v našem životě, ale spíš k tomu přistupujeme takovým tvořivým způsobem, který nám umožňuje, abychom si vytvořili vzorce, které nás budou podporovat. No, takže já vám to tady ukazuju i na liště, přepis limbického otisku, pravděpodobně velká část z vás, kteří nás sledujete, už jste to minimálně zaslechli, nebo ho máte i za sebou. A tak ostatním chceme taky dát vědět, že něco takového existuje, že je to velmi účinný, krásný, podporující nástroj, který nám pomáhá vyladit sebe tak, abychom v životě zažívali víc lásky a méně dramatu, víc osobní síly, víc takové svojí tvořivosti, osobní schopnosti realizovat, vědět a realizovat to, po čem toužíme a navazovat vztahy, které v sobě mají víc lásky, víc harmonie, víc klidu, víc humoru a méně dramatu nebo žádné drama a méně bolesti a podobně. Takže to je i pozvánka na přepis limbického otisku, který s Richardem párkrát do roka vysíláme online a za necelých 10 dní budeme mít jeden termín. A je to, musím říct, historicky první termín, který není o víkendu. Já myslím, že přepis limbického otisku jsme ještě nikdy nedělali jindy než o víkendu a tohle bude ve čtvrtek večer, protože řada lidí nám i psala, že by potřebovali jiný termín a tak tenhle bude ve čtvrtek. Tak to je i taková... Děláme ve čtvrtek přepis limbického otisku na Kortač jedničce, jestli si vzpomínáš. No tam taky, no přesně. To si ve čtvrtek. Takže když byste s námi byli na živém výcviku Kortač, tak tam by to bylo taky ve čtvrtek, ale když je to jako samostatný kurz, tak ve čtvrtek to bude úplně poprvé. A tak je to pozvánka, že se můžete zúčastnit a nebo si ho i zopakovat, ale pozor, je to opravdu jenom v tomto termínu. Navzdory tomu, že je to online, není k tomu žádný záznam. Běží to čistě v tom daném čase, v té dané skupině lidí, která se zrovna sejde, každý od svého internetového přístroje, ať už je to počítač, nebo mobil, nebo tablet. Takže pokud vás to zajímá, dejte si do svých kalendářů. A my jdeme dál. Já možná bych malinko, než si to tam přečteš, ty otázky, ono tam teda moc lidí nepíše. Mám pocit, teda aspoň já si koukám tady na Facebook vedle. Máme hodně otázky. Jako, no. Jo, ale mě tady máme se nezobrazil teda v chatu. Na Facebooku máme hodně otázky. Mm-hmm. Já je budu číst postupně. Tak čti, já si koukám tady na to a... Mm-hmm. To tam... No, tam už taky nějaký přistály, takže já jdu... Tady, vy, kdo jste tady s námi a píšete takhle naživo. Trápí mě, že partner neuznává jiné úhly pohledu než ty jeho, které odpovídají jeho logice a taky nedokáže pochopit a dát empatii k tomu, jak to mám já. Můžu v tom něco dělat já? Mhm. No, já teda řeknu, co napadá k tomu mě jako první věc. Já myslím, že tohle je velmi častý téma ve vztazích, jo? Že spousta žen i mužů zažívá, on mě neslyší, on mě nechápe, ona mě neslyší, nechápe a vlastně z toho vznikají takový ty konfliktní rozhovory a hádky, kdy snažíme jeden druhýho přesvědčit, jak to je správně, jo? Respektive jak to máme my, ale v podstatě jak by to správně mělo vypadat. Jedna z věcí, která by mohla pomoct, si myslím, je
dát tu empatii i na tu jeho stranu v praxi. Jak by to mohlo vypadat v praxi? A nebo i navzájem, jo? Pokud on bude ochotný, zkuste si společně projít to, anebo kdyby nebylo ochotný, tak to udělat aspoň jednostranně, i to má svoji váhu. Že když se potom o něčem bavíte, o nějakém tématu, kdy on má teda tu svoji logiku a svůj pohled, tak po něm zopakovat tu jeho logiku a jeho pohled. Jo? To znamená, že on říká, no, je to tak a tak a tak, A, B, C, a ty po něm zopakuješ, aha, takže ty tam vidíš A, B, C, jo? Nebo ty to vnímáš tak, že je tam A, B, C. Prostě je to jednoduché zopakování toho, co jsme slyšeli svými vlastními slovy. A je to obrovsky úlevné pro toho, kdo mluvil, když slyší takové shrnutí toho, co řekl. Protože tohle málo kdy zahrnujeme do komunikace, přitom to může velmi mnoho pomoci, protože my tak často slyšíme něco jiného, než co bylo řečeno. My si to zkrátka po svém už přetváříme. A i kdyby ne, tak to, že zopakujeme, že ten druhý řekl ABC a on jo, a v něm to udělá takový jo, to jsem říkal. A vlastně tam přichází uvolnění a spolu s tím uvolněním i určitá ochota otevřít se tomu, že ta druhá strana má třeba jinou perspektivu. Jo, opravdu to má velkou moc a velkou sílu, když slyšíme, jak po nás někdo zopakuje to, co jsme právě řekli a zopakuje to výstižně. Tam najednou přichází taková jako úleva, jo. A to, že to zopakuje, ještě neznamená, že má stejný názor. To jenom znamená, já tě slyším. No a pokud by tomu partner byl otevřený, tak si to můžete zkusit i na druhou stranu, kdy ty něco řekneš a on to po tobě zopakuje, jestli ti rozuměl správně. A tohle vnáší hodně uvolnění do té vzájemné komunikace. Prostě už jenom to, že si dovolíme zopakovat, co jsme právě slyšeli, něco ve stylu, takže jestli jsem ti dobře rozuměla, říkal si, že bla, bla, bla. A opravdu nás to i nutí se trošku víc soustředit, protože my někdy spolu s tím, jak ten člověk mluví, tak my už si připravujeme svoji odpověď a vlastně ani pořádně neposloucháme. Richard, máš k tomu ještě něco z tvýho pohledu? Já si tady pročítám ten chat, takže ne teď. Říkala jsi to krásně, já bych řekl taky ten talking stick bych řekl. Já tady čtu třeba takový, je to jak z telenovely, jo. Trápí mě, že mě opustila žena, byla mi nevěrná, stále ji miluji, jo. To normálně píšou ženy, jo. Takže teď jsem takový, úplně si říkám, wow, prostě dneska se ty muži jako rozšiřujou úplně i do těch emocí a pocitů a dalších věcí, což právě vnáší hodně neporozumění potom ve vztahu, že jeden čeká, že to bude takhle, druhý takhle, teď se tam vlastně předhánějí, kdo bude víc jako muž, kdo bude víc žena, někdy ty ženy prostě jako jsou jasný a strašně začnou všechno jako řídit a všechno jako vedou, prostě složenky a budeme dělat tohle a pojedeme tamhle na dovolenou, protože vlastně ten muž je zase emoční a citlivý a ona má pocit, že je přetížená, že musí všechno vést, ten muž zase má pocit, že ona ho necítí. Je toho strašně moc dneska, strašně moc je těchto opačných polarit, takže klidně se na to taky můžete ptát, ale my tady pojedeme, když tak ty otázky, omlouváme se těm, který prostě nezodpovíme, protože my taky děláme takovou selekci, že věci, které nám víc sedí do tématu, tak my je samozřejmě víc bereme. A je možný, že Denisa na ně pak třeba odpoví, na ty, co neodpovíme. No, hlavní důvod, proč třeba neodpovíme na všechny dotazy, je, že občas jsou si podobné, anebo hlavní důvod je, že jich je tolik. Ale to nevadí, prostě pište, protože i otázky, na které třeba nedojde čas dnes, tak já potom často dělám takové vysílání, kdy vezmu nějakou otázku a odpovídám na ní, a takže se na ní třeba dostane čas i někdy později, pokud už ne dneska. Jinak tady čtu od Jany. Já jdu pro vodu, protože se mi strašně tady kašlu, jo? Takže jsem tady. Od Jany, přepis limbického otisku je naprosto úžasná záležitost, je to pohlazení na duši. A Klára píše, že čtvrtek je perfektní. Tak to jsme rádi, to jsme rádi. Já doufám, že se hodně lidem trefíme do noty tím, že jsme výjimečně nezvolili neděli, kdy běžně ten přepis limbického otisku vysíláme v neděli. Pak tady máme další.
U nás dlouhodobé konflikty s manželem kvůli rozdílnému přístupu jsou ve výchově. Já respektující přístup vysvětlování dohody, on autoritativní přístup, jen jeho úhel pohledu tresty, obvinující komunikace, výčitky, urážky. Dále mi léta neuměl naslouchat a přijmout moje emoce. Ty umíš jen vyrábět problémy a podobně. No já bych čekala, že to v podstatě je to, jak on se chová k dětem a ke své ženě, k vám, tak zrcadlí to, co on zažíval jako dítě. Jo, my velmi často v těch vztazích partnerských a potom i vůči našim dětem, velmi často v těch chvílích, které jsou pro nás takové emoční, adrenalinové, krizové, sklouzneme do vzorců, kdy i mluvíme podobným způsobem, jako s náma třeba mluvili naši rodiče. Takže já bych čekala, že třeba věta typu ty umíš jen vyrábět problémy, to mohla být klidně věta, kterou ten tvůj muž nebo váš muž slyšel už jako dítě třeba. Jo, že to jemu říkali jeho rodiče. A když on obvinuje a trestá ty své nebo vaše děti, tak je to velmi pravděpodobně odraz toho, jak k němu přistupovali zase jeho rodiče. Jo, to znamená, jakou výchovu zažil on. Tohle říkám i pro to uvědomění, které když si to opravdu do hloubky dovolíme vidět a prožít, tak máme víc soucit, jako soucítění s tou druhou stranou, jo? Protože ono to stojí za to si říct, tyjo, co on prožíval, když byl malý kluk, když takhle mluví na naše děti, když tohle říká našim dětem, jak jeho asi vychovával jeho táta, což bylo pravděpodobně mnohem hustější a přísnější verze toho, co on předává dál. Čímž nechci říct, že by to měla být nějaká jako omluvenka pro chování v té výchově, které není podporující pro děti, ale chci to uvést do takového kontextu, kterém to pak může trošku jako obrousit i hrany. Jo? Opravdu se trošku vžít do jeho kůže a říct si, tyjo, co on zažil, jako když s ním jeho táta mluvil, když ho za něco trestal a podobně. A oni, ty naše děti, nás taky často vedou k tomu, abychom se vlastně vypořádávali i s tou svojí vlastní rodinou, i s těma našima vlastníma rodičema, jo? Protože oni v nás sami aktivují ty pocity, které my jsme měli, když my jsme byli děti. Je to velký téma, ale tak já se pokusím v nějaký chvilce říct alespoň pár základních bodů, co by mohlo být taková první pomoc. Myslím si, že podobně, jako když jsem odpovídala na tu předchozí otázku, co by mohlo vytvořit takovej most pro komunikaci ve smyslu naslouchání a otevření se názoru toho druhého, je, že nějakým způsobem potvrdím, co vnímám, o co usiluje on. Jo? Třeba větou typu vidím, že si přeješ, aby, já nevím, v rodině byl klid, aby děti poslouchali. Jo? Vlastně se podívat, s jakým cílem, s jakou snahou on dělá to, co dělá. A tady je psáno, je autoritativní, trestá, obvinuje, vyčítá, uráží. Jo? Takže já bych se podívala na to, proč to dělá. Co je ten cíl, čeho chce docílit. Jo? Vlastně se podívat na tu jeho motivaci, která je třeba, že jo, já nevím, chci, aby děti poslouchali. Proč, aby poslouchali? Aby tady byl klid a harmonie. Jo? A tak třeba můžu pojmenovat, já vidím, že si přeješ, aby tady v naší rodině byl řád a harmonie a klid. Jo? Zkrátka pojmenuješ to, co cítíš, že je ten jeho hlavní záměr, co je ten cíl toho jeho způsobu komunikace. A on, když bude vnímat, že aha, tyjo, ona je se mnou na jedné lodi, ona jako vidí, o co usiluju, ona vidí, o co mi jde, tak nám to hodně pomáhá získat i takový určitý nadhled, odstup, lehkost větší v tom, co se vlastně děje. Jo? Vlastně to pomáhá otevřít i srdce, protože on v tu danou chvíli je pravděpodobně taky zoufalej. Proč ty děti trestá? Protože neví kudy kam, neví, jak by to udělal jiným způsobem. Neví si rady. Jo? A tam je důležitý uvědomit si, proč to dělá a třeba mu to i pomoct pojmenovat, jakože co je ten cíl, kam se chce dostat. A už jenom tím, že se to vyřkne, tak si dokážu představit, že se mezi váma začne vytvářet takový most pro komunikaci i o tom,
jak jinak by to šlo, nebo hele, máme stejný cíl, jo, sice každý jinou metodou, ale jde nám o to stejný. A opravdu postarat se o to, že vy budete jako parťáci, ty rodiče, a ne, že budete proti sobě s tím odlišným stylem výchovy, protože typuju, že ta schoda je, že máte určitou představu o tom, jaký bude ten výsledek, jo? A můžete si i spolu sednout a popovídat si nad tím, co si přejete, aby vaše děti zažili, jaký mají dětství, jaký hodnoty by měly vyznávat, jaký vzpomínky. A vlastně zjistit, co je ten váš cíl při té výchově. A až potom se dívat na to, jak konkrétně, jakou metodou, jakým postupem toho cíle případně dosáhneme. Ale znovu říkám, je to velký téma, jo? Já tady prostě pojmenovávám pár aspektů. Richarde, doplň. Možná partner je hodně takovej fyzikální nebo fyzický, nebo jako hodně zaměřený na ten normální svět bez pocitů a emocí a jsou pro něj možná emoce jakoby složitý, jo? Nebo jak to říct, nepochopitelný a on je možná z nějakého důvodu vyčlenil ze svého života. Což znamená, že vlastně pro něj možná každý člověk, který má emoce, není jakoby parťák na rozhodování. Jo? To se někdy jakoby děje a je to tak v biznise jakoby takový normální, jenomže v partnerství bohužel by si měli chlapi uvědomit, tohohle typu chlapi, že jo, samozřejmě jsme tady i takový, který umí cítit, tak, nebo uznávají pocity a emoce jeho ženy, tak by si měli uvědomit, že ta žena má úplně jiný styl hodnot. Jo? A vlastně já bych to popsal možná pro tohohle z toho muže, pro toho vašeho muže, že on když bude třeba mít akvarijní rybičky, nebo bude pěstovat kaktusy, nebo bude mít doma hada, nebo bude prostě mít nějaký jiný zvíře, tak se na ně musí naladit, aby to zvíře neumíralo, aby to zvíře prostě prosperovalo tím správným způsobem, tak, jak prostě to zvířátko má. A tomu nevadí. Ale k vlastní ženě se často ten muž chová jako nelogicky, jo? Nebo tak jako, nebo právě jenom logicky, neemočně, necitlivě a necítí ty věci, co jsou zatím, a vlastně nevezme si ten čas, protože ho to zdržuje, že jo, od toho života. On to má strašně naplánovaný všechno pěkně v tom stresu, aby ten adrenalin svrčel, že jo, aby jsme vydělávali ty bitcoiny, miliony, prostě valilo to, jo. Letíme na kole padákem tohle, pak jsme mrtví z toho a dívíme se, že jsme zastavený a že jsme se svojí vlastní ženou nešťastní. A vždycky tyhle ty lidi, kterým se něco stane, což doufám, že se nikomu z vás tady, kdo máte takového partnera, jemu nestane, ale většinou se to děje, že ten člověk je zastavený, aby se mu otevřelo srdce. Aby mohl cítit. Jo? To je strašně důležitý umět se vcítit, zastavit, zpomalit, nacítit se na toho druhého. To znamená, že manžel, který doma křičí, člověk, který bije svoje děti, tak často je neurotický sám v sobě, protože nestíhá v tom svém životě a snaží se z logiky dát. A teď je paradox v tom, ještě jeden, že často tenhle ten člověk bije ty děti nebo je zlej a drsnej na ty svý okolí, protože vlastně on neumí tu lásku vyjadřovat jiným způsobem. On vlastně jim chce dát to nejlepší a tak se je snaží tlačit do toho, aby jako byli zdraví, šťastní, živí, tvrdí, silní, a proto je trénuje. Já to říkám, protože jsem měl na otec a syn, jo, otec a syn, kde jezdí kluci s tátama, tak vlastně ten jeden taťka, ten, my tam píšeme, teda my ne, ale kluci píšou dopisy těm otcům, a ten taťka měl pocit, že má úplně skvělý život, byl takový silný chlapík, dva syny, prostě úplně srovnaný, jo, ze Slovenska chlap, z takový tvrdý v oblasti prostě, a ty kluci mu napsali, tati, seš tvrdej, necitlivej, my prostě, jako pro nás je to jako moc, jo, protože tam psali v tom dopisu, co mu na něm vadí. A on to vůbec nechápal, a pak si jako sedli a my jsme vykomunikovali, že on se snaží tím, že je na ně tvrdej, aby z nich vyrostly pořádný chlapy a vydrželi ten život, protože jemu to táta neudělal
a on musel se setkat s tvrdýma věcma v životě a proto se snažil být tvrdý na ty kluky. No a ty kluky najednou z toho koukali, říkali, aha, najednou to chápali. Najednou chápali, proč ten táta na ně tak tlačí. A to bude nejspíš třeba příklad toho vašeho partnera, že to je chlap, který chce, aby vlastně ty lidi kolem něj, ty nejbližší, šli do toho života správně připravený. Ale bohužel je to z hlavy a na ty děti je to možná moc, na partnerku je to taky moc a vlastně on by měl jakoby zjemnit ten přístup, přesně jak tady říkala Denisa, abyste se pak mohli společně dohadovat na tom. A já i teď trošičku odpovídám na ten jeden koment dole, kde ten muž je takový drsnej a vede si a sportuje a teda, takže jakoby odpovídám zároveň na ty dva komenty. A že vy se musíte dohadovat na tom, kam chcete jít v tom životě. To nejde, aby to vedl jenom jeden, prostě to nejde. Ten dnešní život je o tom, že my jsme jako společně vedeme, jo. I když může ten jeden vést líp a ten druhý zase může vyjadřovat, jestli se mu to líbí nebo nelíbí. V té správné rodině ta submisivita a dominance, tomu se říká takhle, je nebo vedoucí, ten, kdo vede a ten, kdo jako následuje, tak je tak, že ten, komu je přirozenější následovat, tak má víc emocí, víc pocitů a vlastně vyjadřuje, jak se cítí v tom vedení. To znamená, že třeba partner řekne, pojedeme na Krétu a ta žena udělá Kréta, saláty, wow, je, yeah. Opět se jako těší. Nebo on řekne, pojedeme na kola a je to super, budeš mi tam prostě u toho vařit, já pojedu ty závody a ona udělá takový, no, to je hezký, jo, a tak jako u toho zmrzne, jo. A ten chlap si vůbec nevšimne, že ta žena zmrzla, ona přece řekla, to je hezký, tak proč to říkala, že jo. No, protože ho nechtěla zranit, protože je submisivní. A submisivní člověk nikdy nechce jakoby zranit toho druhého. On chce, aby byl šťastný, on ho chce udělat šťastným, ale necítí se šťastně. Dává vám to smysl? Pište sem, jestli vám tohle to dává smysl. Jo, že ten, kdo je submisivnější, nemůže někdy úplně pořádně vlastně říct, co chce, ale může vyjadřovat, co chce, pocitama, jako jestli se mu to líbí, anebo nelíbí, jestli je mu v tom dobře, jo? Zatímco ten, kdo vede, tak on má zase míň emocí. Jo? To je strašně důležitý. On má míň emocí a čte to, co je pro tu rodinu důležitý. Ale nemůže číst jenom sám sebe. Protože když čte jenom sám sebe, jo, takhle je to logický, takže jedeme tam na Křivoklát, tam budou prostě vojáci, to bude hezký, budeme se dívat, jak tam prostě se středověký bitvy, budou střílet z kanonů, je to pro kluky super, manželka pojede taky, to je jasný, ne, si to líbí, že jo. A vůbec neví, že to prostě nikoho nezajímá z tého rodiny, jo? Že chtěli se jet vykoupat, to je celý, jo? Nebo že žena chtěla jet do divadla, nebo že prostě je to úplně jinak, že někdo umřel a ona je smutná, prostě Abraham třeba. Takže prostě to je, a on to s ní vůbec jako nezdílí, nebo říká, taková kravina, prostě jdi s tím někam, tady válka, ty to tady všechno procituješ. A ona je jako zraněná a je stichá a to je odděluje. A takhle by se mohl mluvit ještě dalších 10 minut. Dávalo to trošičku smysl? Děkuju. Já se zase na chviličku stěším a jdu se na vás smát. Přátelé, to mám jako úkol. Mm-hmm. Tak já tady mám i takový jako tajný dotaz. Já tady sleduju jednak na počítači a i na mobilním zařízení ještě sleduju další dotazy. A já přišel do Messengeru. A sice je to dotaz na to, když partnerka se zamilovala do nějakého kolegy v práci a oba se snažíme jít dál, naplno dát vztah dohromady, daří se nám. Nevím si ale rady s nedůvěrou a sám tak trochu stojím na místě. Nevěra vznikla na jejím pracovišti a ona se tam s ním stále vídá. Je to pouze jednou týdně, ale oba cítíme, že se jí tím vzdaluji a mám problém naplno důvěřovat a mít nadhled nad situací. I když chci věřit, že z její strany to skončilo, trápí mě to, cítím, že jsem zklamal a nemůžu jí dát vše, co potřebuje a co jí táhlo k němu. A mám pak dny jako na houpačce. Když se z toho po pár dnech vyhrabu, tak jde zase do práce. Budu vděčný za radu. Tak nemáš k tomu něco? No, to tak vždycky je. Když je trojice, nebo
on to teď ví, že jo, ale předtím to nevěděl, takže i když se jako děje nevěra, nevědomně, to znamená, že jakoby na té druhé straně, tak často ty věci se jako logicky propisujou i k tomu člověku, který to neví. Jo, to je tady potom Kamila Matoušková, tak můžete říct partnerovi, že prostě člověk jako cítí ty věci, jo, i když to neví, to máme tak jako vyzkoušený. A když se tam ta nevěra a kazí to ten vztah, anebo paradoxně, když jsou tam nějaké jako zvláštní okolnosti, tak ho to jako zase zlepšuje. Jo? To je jako hrozně zvláštní, že nemůžeme říct, že vztah s nevěrou je zkažený anebo posilovaný. Jo? Takže to jsem teď tady jenom chtěl otevřít téma, že my lidi jsme opravdu velmi speciální tvorové, jo? Že tam je zahrnutý úplně jako všecko. Ale teď vraťme se k vám s tou houpačkou. Když je vám nepříjemně, tak to znamená, že láska vaší, byla to žena, že jo, která šla pryč, jestli se poznáte. No, to znamená, když žena chodí pryč, tak to už je průser. To je průser, to je velký průser, protože prostě pro ženy je vždycky nejdůležitější partnerství. To, že žena jde za nějakým jiným mužem, znamená, že už to bylo blbý hodně, hodně, hodně dlouho. Byly tam znaky, které někdo ignoroval. A většinou ty znaky jsou tohohle typu. Seš málo muž, málo vedeš, nejseš dost v něčem, jo, nebo se cítím sama na něco a tedy, jo, to jsou takový často jako znaky toho, že ten muž jako ztrácí tu ženu, jo, a pak začnou hádky trošičku, takový to, a pak začne být klid. A to je právě často ten klid je ve chvíli, kdy jakoby ta žena odchází za tím druhým člověkem. A moje otázka by byla na tu ženu, co on má, co já nemám. Jak, protože už stejně tam chodí, že jo, to prostě teď, když ji budete doprošovat, to je to nejhorší, co člověk může udělat, jo, jako prosím, nechoď za tím milencem, šmarja, tohle prosím vás nikdy nedělejte, jo, nedělejte ze sebe většího blbce, než člověk jako už je sám před sebou, jo. Ještě je to složitý, že oni spolu ještě pracujou právě, oni nemůže říct, aby nešla do práce. Takhle, já vás neznám, mladý muži, starší muži, nevím, jaký jste, ale chce to nasadit si koule. Prostě si říct, stop, co chci dělat v životě, co jsem s tou ženou chtěl prožívat, prostě stát se víc mužem. Můžeme se tady bavit o tom, jak emočně si to spravit, že si to vyříkáte, že si to procítíte, ale ta žena potřebuje vedle sebe chlapa, který je větší muž než ona. A to, že ona odchází vlastně za někým, znamená, že hledá jakoby to mužství, že hledá tam něco takového. Jedině, protože vás neznám, tak by tam byla ta možnost, a to byste se neptal, je, že kdybyste byl mačo, byl jste strašně drsnej, jezdil jste tady na tom kole jako ten Kamily Matouškový, tak pak by vaše žena odcházela, protože by chtěla něhu k nějakému masérovi. Ale to nečekám. Čekám, že jste citlivý, protože píšete nám, tak jste víc jako citlivější a víc jako vnitřně založený. A myslím si, že žena hledá nějaký mužství tam. Možná hledá i partnera, který je takový drzej, možná je to i takový trochu trouba, jo, v něčem prostě, ale je takovej jako z našeho mužského pohledu, ale on je prostě jako jasnej, zaměřený, možná tam bude víc toho penisu. Já bych se opravdu ptal jí, když tam byla, co je jinýho na tom muži. Co můžu jako dát já víc do toho svého života? A pak bych si šel dát retreat sám se sebou, šel bych do Santiago de Compostela, šel bych si přejít Šumavu prostě, dneska jsou takový úžasný knížky, jak obejít Českou republiku, hraniční cesty se to jmenuje. Prostě bych šel sám do ticha a šel bych prostě a zpytoval bych svědomí, co chci v životě, nechal bych to k sobě přijít. Možná, že to, že vás žena opouští, je dobře. Já musím vypnout a jdu kašlat. Máš k tomu nějaký nápad ještě? Ne. Jenom ještě jsem chtěla doplnit, že často se setkávám s tím, že to, co jako vlastně tu ženu přiměje k tomu, že se zamiluje do jiného muže, je, že on jí lépe vnímá a lépe naslouchá. Jo? Že to je taky takový jako důvod, ale je to individuální v každém vztahu. No? Prostě, jak říkal Richard, zjistit si, co jí tam vlastně chybělo, a současně zjistit si,
kam jdu já v tom životě jako muž a vlastně se postavit do té svojí síly. No. Možná já bych řekl takovou generální poučku. Ženy hledají na mužích jejich pozornost, jejich přítomnost. To, jakým způsobem dokáže být přítomnej, pozornej, jo, s tou svojí ženou muž, jakým ji dokáže obdivovat, nemoc, nemálo. Prostě ten jako koktejl toho, kdy jste zaměřený na tu svoji ženu, to je pro ženy zajímavý. Ženy z toho jako žijou. Jo? Když řeknete ženě, že je krásná, tak jí můžete jako naštvat, ale bude se jí to líbit. Ale když se na ní budete dívat úžasně, hluboce, přítomně, z hloubky, bez posuzování, tak to ženu už vždycky otevře. Prostě takovej ten příjemný, jednoduchý, přítomný, chlapský pohled, to je to, co otevírá každou ženu. Pozornost. To, co otevírá muže, je, kolik má žena energie, jak vyzařuje, jaká je živá, jakým způsobem je živá. Každá žena je živá jinak. Takže je to úplně něco jiného, než to, co vlastně chceme od toho druhého pohlaví. Jo? Že to je vždycky je to jako v obráceně prostě. Takže jestli tak vždycky hledá ta žena nějaký typ pozornosti, který doma nemá. No a já tady mám dotaz vlastně v něčem, jak kdyby z druhé strany. Dobrý den, manžel se chce rozejít. Já ne. Poslouchám všechny vaše příspěvky, nevím, zda to vzdát nebo ne. Pozná se to nějak? A to jsme vlastně na té druhé straně, jo, kdy, jak říkal Richard, muž většinou u ženy hledá živost. Živost a energii. Takže ta otázka je většinou pro ženu, kde já jsem dala sebe stranou. Co jsem v sobě potlačila. A to znamená i, jaký emoce jsem v sobě potlačila. Kde jsem se snažila všechno dělat správně a zapomněla jsem na sebe. Jo? To velmi často, tohle hraje obrovskou roli v tom, kdy muž si najde jinou ženu. Protože on jde za tou živostí, kterou ona v sobě má, zatímco ta stávající původní žena je většinou ve stádiu, kdy ta její živost, jiskra se stáhla často právě na úkor chodu domácnosti nebo aby na něj nebyla moc nebo něco takového. Jo? Velmi často to souvisí s určitým typem sebepotlačení, potlačení svých pocitů, potlačení svojí energie, potlačení svojí živosti. A to všechno se potom odrazí v tom, že chřadne sexuální život. Buď tím způsobem, že úplně přestává být, a nebo je takový spíš mechanický a bez života, protože tam chybí ta jiskra. A co to znamená pro ženu? Ta otázka je, kde vezmu teď radost ze života, respektive jak to udělám. Jo? To není jako kde vezmu ve smyslu, kdo by mi to zvenku dodal. To je o tom, jak v sobě zažehnu radost a jiskru z těch vnitřních zdrojů. I když je to v takovém těžkém období, tak je to opravdu o tom začít myslet na sebe v pozitivním slova smyslu. Co potřebuju, co je pro mě radost, co je pro mě výživa, co mě nabíjí, co mě uvolňuje, co mě těší. A opravdu se starat o to, abych si dodala radost a potěšení do svého života, do svého těla, skrz procházky, skrz masáže, skrz tanec, skrz to, že já nevím, jedna žena říká, já navlíkám korálky, mě to hrozně baví prostě, jo. Jakýmkoliv způsobem přinést do svého života radost, potěšení, uvolnění a to je většinou to, co toho muže začne znovu zajímat, jo. Takže muž reaguje na ženskou živost. S tím, že velmi často pozoruju v těch vzorcích nevěr i to, že vlastně ta žena tu svoji živost dala pryč na úkor manželství, aby manželství dobře fungovalo, ale svět div se, a ono vlastně potom nefunguje. Jo? Takže takový to sebepotlačení, to, že dám pryč svoje emoce, to, že nebudu moc smutná, to, že nebudu moc vzteklá, to, že nebudu moc něco a budu milá, budu fungovat, budu mít hezky uklizeno, a tak dále, tak vlastně to může mít i druhou stranu mince potom v tom, že jako žena vlastně už přestávám mít tu jiskru v sobě
na úkor těch povinností a fungování, a nebo že se jako vlastně přizpůsobím někdy i požadavkům toho muže, abych nebyla moc. A ještě jsem k tomu chtěla říct, ale povzbudivou referenci. A mně v tomhle roce přišel nádherný e-mail, který já odcituju, to, co si pamatuju z hlavy. Jo? A ta žena mi v tom psala: manžel mi na nový rok oznámil, že už se nemůže v našem manželství dál dusit, nebo v naší rodině, to nebylo jenom manželství, to bylo v naší rodině, tam byly i děti, že už se nemůže v naší rodině dál dusit a že odchází za milenkou. A že do druhého dne, že se mu to rozleželo a že jako vlastně řekl, že je ochoten podniknout nějaký kroky, nějaká párová terapie, něco. A dopadlo to tak, že oni si koupili můj online program Tajemství šťastného vztahu. Takže oni nikam nešli, ani nikam nešli, prostě si koupili online program Tajemství šťastného vztahu. A pokračovalo to dál. Po první lekci, po prvním videu, kde pak je i nějaké jako cvičení a tak dále, jsme se do sebe znovu zamilovali a milujeme se teďka už doteď. A bylo to psané asi 2 měsíce poté, co oni se začali dívat. Takže tohle neříkám, že to je zaručený výsledek v každém vztahu, ale rozhodně to stojí za zmínku, protože někdy to, jak to vypadá, neznamená, že tak to taky má skončit. Jo? Že to je hodně silný kafe, když manžel řekl, že už se v naší rodině nemůže dál dusit a že odchází prostě. Jo? A najednou tam byla velká změna. Takže tam je vždycky něco, co v tom vztahu chybělo, a současně ve chvíli, kdy se to tam dodá, tak ono to může úplně zamíchat kartama. Tady v tom vztahu to pravděpodobně mohlo být i něco s intimitou, s milováním, jo? S nějakým jako právě oživením toho těla, ale v každém vztahu je to něco trošku jiného. A ve chvíli, kdy zjistíte, co to je, a ono to tam začne mezi váma najednou být, tak se situace může i hodně radikálně změnit. Ano? Tak, já bych chtěl poradit ženám, aby to, co chtějí, nedávali muži. To znamená pozornost. Jo? Čím méně pozornosti dáváte tomu muži, a vy ženy často dáváte i takovou pozornost, kterou my jako vůbec nechceme. To je jako, že nás zlepšujete. Já vím, že jakoby z pohledu té ženy, když jste jako mezi sebou, tak si říkáte, a tohle to, a tohle by si mohla zlepšit, a tohle udělat. A takhle si mezi sebou jako povídáte, jo, a jste takový nadšený ze všeho a je to úplně jako super, ale to prostě my chlapi jako nedáváme. My jako nepotřebujeme vědět kontinuálně pořád, co máme na sobě zlepšit. Jo, takže někdy ten muž je jakoby přetížený z těch informací, který pořád dostává o tom, jak by se měl zlepšit vztah. Proč tomu tak je? Je, že pro muže cíl, nejvyšší cíl života pro muže je jiný než pro ženy. Pro ženy vztahy, emoce, pocity, aby se všema byla v lásce, srovnaná, v harmonii, to jsou ženský nejvyšší cíle. Pro ženy většinou není nejvyšší cíl práce a poslání. Pro muže většinou z 99% není cíl vztah, emoce a pocity. Takže on vlastně jakoby nechápe, proč by tomu měl tolik dávat jako těch cílů. Když se tady budete ptát, tak samozřejmě nejvyšší cíle pro muže jsou, aby zjistili, kdo jsou a co mají dávat tomu světu, kam jdou. Jo? To znamená jakoby to, co zjišťuje ze všech stran, budu to popisovat. A takže nedávat energii tomu svýmu muži z pohledu toho, že mu pořád jakoby něco vylepšuje. No, já chci říct ještě, proč o tom mluvím, jo? Protože my, když děláme retreat pro páry, tak první večer je tam taková úžasná technika, která se jmenuje polaritní hlazení. A Denisa tam vždycky těm ženám, já vám teď prozradím trošku, co tam je, je to úplně jiný hlazení pro muže a úplně jiný hlazení pro ženy. To znamená, u mužů se hladí jejich plus, to je pánevní oblast a ten přesně út. U žen se nesmí vůbec hladit tato oblast a nesmí se hladit žádný intimní věci, musí se hladit celá ta žena a je zakázáno sahat na intimitu, na vagínu a na bradavky. A je to proto, že prostě ženám to nedělá dobře.
a mužům to dělá dobře, když se na tohle to jako hledí. No jo, jenomže spousta žen to pak dělá jako útrpně, nebo to se snaží dělat pro toho muže, aby ho to bavilo a td. A Denisa tam říká takový fakt, jako párovej hack, jo. Musíte toho muže na té intimní oblasti hladit tak, aby vás to bavilo. Jinak to nebude fungovat. Jo? Ani u něj, ani u vás. To znamená, hrajte si s ním tak, aby vás to bavilo. A ty ženy, co? A teď si představí, že by je muž hladil tak, aby ho to bavilo. To já zase říkám, ne, ne. Ženu hladíme tak, že si ji nacítíme, děláme to správně podle těch, děláme dlouhý tahy, děláme to nacítěně, jo, prostě je to úplně jiný, než když se takže vlastně my nemůžeme vůbec pochopit, nebo nemůžeme ty věci dělat stejně, pokud chcete mít polaritu, samozřejmě můžete to dělat stejně, no ale pak prostě nemáte polaritu v tom vztahu, takže jestli chcete tam mít vášeň, lásku, radost, tak tyhle ty věci, jo, musíte dělat úplně jinak. Takže žena to dělá tak, aby jí to bavilo. Aby jí to bavilo prostě. Aby jí bavil život, aby jí bavilo to, co dělá s tím chlapem. A muž dělá to tak, aby se nacítil. My tam ještě pak vysvětlujeme spoustu dalších věcí. A jinak ještě máme teď připravený úplně jako, já nevím, jestli to tady budeš mít taky, jo, ale láska a polarita. A to je retreat. Dobře ty, to jsem nečekal. My jsme nebyli připraveni, nejsme připraveni. To je jako náhoda, jo, že to tady jako říkám. A tam budeme učit i intimní masáže. Všechno je to v soukromí. Budete mít ukázku, na kterou uvidíte, jak se to má správně dělat a vy pak budete na pokoje a tam si budete právě dělat intimní masáže, budete tam dělat ty správné doteky, budete otevírat muže, otevírat ženu, budete se tam učit spoustu dalších věcí, to submisivitu a dominanci, to, jak jsme si tam povídali, tak určitým způsobem budeme tam zapojovat do spousty věcí, aby jsme dokázali být i v té polaritě. A je tam x další věcí, budeme tam pracovat i osobně s váma, to znamená, kdo bude chtít, tak můžeme vám vyladit ten vztah jako přímo vám prostě pomocí různých takových speciálních technik, na který se moc těšíme a bude tam i ještě pár takových zajímavějších praxí, který tady nechci prozrazovat, abych si to úplně jako nevystřílel, jinak samozřejmě bude tam milování taky, budeme cvičit milování, samozřejmě všechno na pokojích, my to tam, kdybyste chtěli vědět, jak to vypadá, je to tak, že to je jako v divadle, to znamená, sedíte na židlích, my vám vykládáme a všechny ty intimní věci prostě se dějou úplně mimo tu společnou část, takže nečekejte, kdo byste jako chtěli jít na nějaký swingers, tak to tam vůbec jako není, nevyměňujete se s jinýma partnerama, není to žádná tantra, ani neotantra, nic takového, je to čistě krásný kurz pro páry, který je vlastně vychází z takových jako logických, jednoduchých principů a z toho, co my jsme se za rok to bude 20 let, co vedeme semináře, tak co jsme prostě jako získali, jednak to, co jsme se mi učili u Davida Dejdy, u Eleny Tonety, u dalších lidí. Že to tam bude. A je to taková esence a bude to 4denní nebo 5denní? Je to od středy do neděle. Takže kdo byste se v tom chtěli zorientovat, ještě tolik neznáte, co děláme a chtěli byste zlepšit svoje partnerství, tak jednak to, o čem teďka mluví Richard, to je kurz Láska a polarita, který bude od 10. do 14. srpna a ten je hodně zaměřený na to, abyste ve vztahu měli zase víc jiskry. Jo? Protože jedno z velkých témat současné doby je právě takzvaná polarita partnerská, kdy v mnoha vztazích buď to ti dva zjišťují, že spolu žijí tak jako dva kamarádi nebo spolupracovníci nebo vychovatelé, ale že ten intimní život je oslabený, zmizel nebo je takový prostě vlažný, mechanický, nerozumí se tolik spolu. A nebo naopak mají takzvaně vysokou polaritu, kdy to sviští, co se týká sexuality, vášně, postele, ale zase bývá hodně neschod na té úrovni komunikační. Ale spíš je častější i to, že ta polarita je taková stlumená, prostě na úkor toho, že potřebujeme fungovat, zajistit ty věci, postarat se o domácnost, o děti, vydělat peníze a tak vlastně jako dáváme stranou určitou vášeň z toho vztahu ve formě emocí, ve formě sexuality a podobně. A
Ten kurz je zaměřený na to, jak v podstatě dopřát ženám, aby se mohly víc uvolnit, víc odevzdat, zažívat víc lehkosti ve vztazích a mužům, muži, aby stáli víc ve své síle a pevnosti. Jo? A je to provázaný s hodně praxema, s hodně cvičeníma, abyste ty věci mohli prožít. Je to 5denní, aby to bylo hluboký. Pak ještě zmíním retreat pro páry, což je taková naše klasika, kterou vedeme už od roku 2005. A tohle je víkendový kurz retreat pro páry, který je taková... Jsou tam základní pilíře důležitý pro partnerství. Komunikace, emoce, taky je tam trošku polarity a takzvaný vědomí milování. Všechny tyhle oblasti jsou navzájem propojený a jsou to takový pilíře zdravýho vztahu, který samozřejmě v různých fázích našeho života z různých důvodů bývají narušený v tom vztahu. A my to někdy ani nevíme. My vlastně nevíme, co je tam špatně a proč. A ten retreat pro páry a ty pilíře, o kterých mluvím, vám poslouží dobře, ať už máte fajn vztah, který si chcete zlepšit, ale současně i v hlubokých krizích. Často nám na ten kurz přijeli i partneři, kteří třeba už byli do konce po rozvodu a řekli si, že to spolu chtějí ještě znovu zkusit, protože je to k sobě pořád táhlo, pořád tam ten cit byl, jenom nevěděli, jak spolu zacházet, jak spolu být. A tak je to něco, co je velmi užitečný, ať už jste v jakýkoliv fázi vašeho vztahu. A ten pořádáme víckrát do roka. Nejbližší termín bude 22. až 24. července. S tím, že tenhle termín je speciální tím, že ho můžete jednak fyzicky navštívit na Váňově statku u Pelhřimova, kde ho pořádáme, ale současně si můžete zvolit i formu, že ho budete sledovat z domova, protože my na tento termín speciálně máme domluveného našeho kameramana, který bude zabírat mě a Richarda, nebude natáčet celý kurz, nebude natáčet účastníky, ale bude natáčet nás dva a budeme to živě vysílat pro ty, kteří ten kurz chtějí sledovat z domova, což jsou někdy lidi, kteří třeba mají doma malé děti, špatně se jim zajišťuje hlídání, nebo se jim nedaří prostě odjet na celý víkend, zvládnout trošku hlídání přes den, ale ne takhle úplně. A nebo taky to bývají dvojice, kdy jeden partner je takový nadšenější, chce do toho víc jít, druhý nechce nikam jet, ale řekne, tak na online se podívám. A nebo ve výsledku to může být i jednotlivec, žena nebo muž, který prostě zajímá to partnerský téma, i když nemají partnera, který by s nimi byl na kurzu, ale takhle na dálku se taky můžou podívat a učit se, inspirovat se a tak dále. Takže tam je i to polaritní hlazení, o kterém mluvil Richard a který současně budeme prohlubovat i na tom druhém kurzu Láska a polarita, o kterém jsme taky mluvili. Já tady mám takovou kratoučkou odpověď. Co když manžel utíká do práce a žena v tom není? Jo? My muži někdy, a teď budu mluvit o určitým typu, jakoby tu svoji sexuální energii prostě pošleme do toho života. Jo? Sexuální energie, vášeň pro život, radost v životě, to pro muže je takový jako podobný. A když on už je takový jako vyhořelejší a taky posílá jenom do té práce, protože třeba doma se necítí úplně komfortně. Pro jakoby vyhořelýho muže, sexuálně vyhořelýho, nebo ten, který má trošičku dole problémy, tak on jakoby vytuší, že ta žena by chtěla víc té intimity, víc lásky a víc radosti. A my muži to děláme, protože máme pak taky víc radosti v tom životě. Ale když máme dole vášeň, a když tam dole ta vášeň není, a je to vyhořelý z nějakého důvodu, prostata, nebo prostě hodně masturbace, nebo prostě jsme jenom už jako starší, nebo máme problémy s ledvinama, a tedy, prostě to můžou být různé věci. Takže jsme jako, teď mluvím o té chvíli, kdy jsme jako vyhořelí dole, tak ten muž pak utíká do práce a často se to pozná podle toho, že chodí spát déle než žena, aby po něm něco nechtěla, počká, až usne, nebo jde dřív, nebo se tomu vyhýbá, jo? Je náladovej někdy, když po něm jako člověk chce intimitu, tak jako uhejbá, jo? Nebo se tam jako udrží u toho, jo? Je to takový jako proti sobě. Takže u takového muže je pak třeba pracovat prostě nějakým způsobem na tom těle, dostat tam víc těch správných hormonů, vitamínu D, testosteronu, selenu,
a dalších jako věcí, který my potřebujeme. Teda ten vitamin D a ten selen tam dodáváme a to pak vytváří víc toho testosteronu. Měl by úměrně správně začít cvičit, měl by dělat nějakou životosprávu, podívat se na to, jak je šťastný jeho tělo, možná nějakou čínskou medicínu, jinou medicínu, to je jedno, ale měl by se jako uzdravit trošičku vnitřně a ten muž to často jako nevnímá, že není zdravý, jo, vnitřně, že je takový slabší a bere to jako svoji chybu a tak se začíná schovávat. To je jeden typ mužů. Pak je jiný typ mužů, který je zaměřený jenom na tu práci prostě a valí tu práci, je to pro ně strašně důležitý, je to jeho cíl života, on tomu dává všechno a pak jde rodina stranou. Podobně se lidi hádají, když staví dům, takže ten chlap staví dům, prostě valí tam všechnu energii, dům se nestaví týden, že jo, takže to nemáte hotový hned, on čeká od té svojí ženy, že taky dá ten svůj život na stranu, jo, stejně tak ten muž, který hrozně dává do svojí práce, má třeba nový e-shop, nebo prostě vede nějakou jako důležitou biofirmu, teď jsem právě zrovna takhle s pár mužema mluvil, 10 let tomu dává všechno a pak najednou zjistí, že rodina je v prdeli, že on je emočně prdeli, že prostě nemá sílu, energii, že je vyhořelej, no tak se buď rozchází, nebo se začne z té firmy vyvazovat, začne prostě hledat sám sebe. To je druhá možnost. Takže muž, který utíká do práce, by si měl uvědomit, co je cílem jeho života. Co je opravdovým cílem jeho života. Co mu opravdu dává energii. Jestli už náhodou ten žebřík, který má opřený o tu pracovní zeď, není už zastaralý. Jestli to nejsou jeho cíle, když mu bylo 20, 25, že chtěl být super firmu, že chtěl být skvělý, že chtěl skvěle pracovat, ale zapomněl na některé věci. Jo? Že bude stárnout, že potřebuje mít vedle sebe někoho, s kým mu je dobře a tedy. Tak to je jenom takové mluvení pro tyhle chlapy. A já ještě doplním, že jako těch případů může být víc, proč on dochází do té práce. Ono fakt záleží, v jaký i fázi jste toho vztahu nebo věku svýho a podobně. Další chvíle, kdy muž hodně pracuje, bývají období, kdy jsou tam malí děti. A jednak částečně to bývá třeba i z důvodu, aby měl víc klidu v té práci od té divoké domácnosti, kde jsou malí děti. Ale bývá to i z důvodu, že poměrně často žena s malými dětmi není úplně sexuálně nažhavená a vlastně ten muž tímhle způsobem naopak přesměrovává tu svoji sexuální energii do práce. Jo? Takže to, co popisoval Richard, je způsob, kdy on se vlastně jako vyhýbá tomu kontaktu se ženou, aby nedošlo na sex, ale jiný kontext, jiný příběh může být, že on tu energii sexuální, kterou má v těle, nemá kde vlastně vybít a tak ji teda dává do té práce, jo, a třeba do toho právě až workoholismu, protože tu energii někam chce nasměřovat. A když to neteče s manželkou, ta sexuální energie, tak to právě dává třeba do pracovního výkonu. A je to začarovaný kruh, jo, protože čím on je méně doma, tím ona je víc zraněná, uzavřená, přetížená a tak dále, takže to dále jako uzavírá tu bránu tomu sexuálnímu životu a je potřeba to pak už nějakým způsobem rozlousknout a protnout nebo přetnout tenhle začarovaný kruh třeba i tím, že začnete naplňovat svoje intimní potřeby skrz například to polaritní hlazení, jo? Což znamená, že on jí hladí způsobem, který jemu osobně by přišel úplně nezajímavý. Hladím jí po vláskách, masíruju jí kotníčky, prostě pečuju o ní asexuálně, jo? Což je to, co často žena, která se stará o domácnost a malé děti, má často takové potřeby, že by chtěla být jenom hlazená a aby po ní nikdo nic nechtěl, prostě jenom jí jako opečoval asexuálně například. Jo? Neříkám, že to tak je všude, ale je to jedna z možností. No a naopak, on by třeba potřeboval dotek, který je divoký, hezký, hravej, a kdy ona mu namasíruje to nejcennější, co on má a vlastně tím uctí tu jeho sexualitu. Jo? A fakt je důležitý nestrkat předtím hlavu do písku, protože to nefunguje. Nefunguje a po pár letech jsou z toho rozchody, rozvody, bolest, jo? Za věci, které jsou nevykomunikované, kde vznikaly často i domněnky, často úplně scestný, jak se o těch věcech nemluvilo. A fakt je důležitý
nebát se toho a současně být i otevřený tomu, že to, jak já vidím tu situaci, neznamená, že to je to, jak to partner prožívá nebo jak on to vidí. No, že každý často máme úplně jinou perspektivu a nejhorší je, když se na to díváme a jeden se o něčem domnívá, druhý se o něčem domnívá, vůbec si o tom nepopovídáme a pak se rozvedem. No. A tak to často chodí. A nebo na sebe křičíme různý nadávky a výčitky, protože nás něco bolí. Jo? Nemluvíme o tom, co nás bolí, nemluvíme o tom, co nás zraňuje, ale mluvíme o tom, jak je ten druhý nemožný, neschopný a co dělá špatně. A to je pochopitelně cesta do vztahového pekla. Jo? Je důležitý mluvit o tom, co potřebuju, co cítím a co potřebuju, a ne o tom, co ten druhý dělá špatně. A dát tak tomu šanci, aby on nebo ona mohli udělat to, co mě vyživí, to, co potřebuju, a ne, aby se cítili špatně, že jsou úplně nemožní. No, já jsem si tady pročítala i ty otázky, kterých tu je celá řada. A jak už jsme předesílali, my bohužel nestíháme odpovědět úplně na všechny, ale jak jsem i zmiňovala, to, co jste nám naposílali jako otázky, pak alespoň něco z toho využijeme třeba i pro další vysílání, kdy odpovídáme kratším způsobem, jedna otázka, jedna odpověď, a většinou to pak vy najdete jako vysílání na mém Facebooku a na mém YouTube kanálu. A já tady mám ještě jednu takovou otázku pro Richarda vyloženě. Může si silná žena vedle sebe vychovat silného muže, vychovat v úzovkách? Mluvím o muži, který byl velmi nevyzrálý, frajírek, sobec, lhář. Matka kvočna, která ho nikdy nepustila a dělá si z něj partnera. Může takový muž dospět, když je ve vztahu láska a trpělivost? Nebo je to čekání na Godota? No, já to vezmu jednoduše. A ty budeš hned vědět. V buddhismu a v Tibetu mají takový připodobnění pro muže a pro ženu. Lotos a diamant. Lotos je nádherná květina, to je jako žena. Že? Nádherná květina, která plave na vlnách emocí a pravení v bahně takových temnějších emocí. Jo? A z toho bere tu sílu nahoru a je nádherná. A lotos je úplně čistá květina, protože má takový speciální povrch, který na sobě žádnou špínu nenechá. Takže taková záře, nádhera. Diamant je tuha, která prošla obrovským tlakem a teplotou. Většinou vznikají někde v úpatí sopek. To znamená, je to jako fakt těžký, ale ten diamant nevzniká jako všude. On vznikne jenom z některých mužů. Z některých mužů vzniknou ty diamanty, který prošly těžkýma chvílema v životě a nezhroutili se z toho, nerozpadli se, nezměnili se, ale vyzráli. To znamená, ten váš klučina, který je tohle, co jste tam popisovali, samozřejmě to, jako to, co popisujete vy, on to třeba vidí úplně jinak, to je jasný, on je úplně v pohodě, že? To je jasný, co ona tady zase jako chce po mně, jo? Jedeme na kole, hurá, brum, brum, seru na ní, čus, jo? Tak tenhle klučina potřebuje projít právě tímhletím tlakem zvenku, no. A nebo tlakem ve vztahu. A teď je ale otázka, jak tohohle toho člověka opravdu podrobit tejhle tomu silnému vývoji, aby musel reagovat na životní chvíle. Nejsem si jistý, že tím, že budete tuhu hladit s láskou, jo, a leštit, že z ní uděláte diamant. Je to odpověď? Dá se to pochopit, Deniso? To znamená, že prostě s láskou tohohle chlapa nezměníte. Jo, můžete mu ty věci říct, ale jako prostě buďte pravdivá. Normálně mu to nasolte úplně prostě jako rovnou. Prostě hele, kamo, ty nejsiš vůbec citlivý na mě, mě s tebou jako hrozně. Nemusíte tam dát to kamo, to jsem použil já. To není třeba, můžete mu to říct citlivějc, jo. Není mi s tebou dobře, seš moc sebestřednej a tohle. A když nezareaguje, neotevře se mu to srdce a nepropojí se s váma, tak to nemá význam prostě s takovým člověkem dál být ve vztahu. Jo? No. Tak. Já doufám, že to pro vás bylo užitečné, ať už jsme odpovídali na vaše otázky nebo na cizí otázky, protože často ta témata se prolínají našimi životy.
takže si v tom můžeme najít vždycky i něco pro sebe. A já ještě udělám takový shrnutí toho, o čem jsme tu dneska mluvili a kde, pokud budete cítit, že byste se chtěli do těch témat vnořit hlouběji a takovým nejenom informačním, ale praktickým způsobem, tak jaký můžou být vaše další kroky. Jednak bych teda chtěla zmínit, kdybyste chtěli takovou jemnou ochutnávku vztahovou, tak na mém webu najdete 3 klíče pro naplněný vztah. Já vám to tady píšu, což je videoseriál zdarma. Něco tam hučí u tebe. A to mi hučí počítač. Dobrý, už je to dobrý. 3 klíče pro naplněný vztah. O, já jsem tady spustila nějakou novou funkci, že ono to tady jezdí. To jsem ani neměla v plánu, ale tak to tady jezdí. Takže 3 klíče pro naplněný vztah, což je videoseriál zdarma, který můžete najít zdarma na mém webu denisapalečková.cz. Pak jsem zmiňovala teda online program Tajemství šťastného vztahu, což je kurz, do kterého můžete nastoupit kdykoliv, se rozhodnete, není podmíněný žádným konkrétním termínem. Ale teďka už jdeme i k těm termínovým akcím. Ve velmi blízké době, a to bych vám doporučovala všem, nezávisle na tom, jestli máte partnera, nemáte partnera, to je nádherná věc pro vás, pro váš osobní život, pro zlepšení vztahu s partnery, s rodiči, s dětmi, se sebou, tak je to přepis limbického otisku, mini workshop, který pořádáme v online podobě ve čtvrtek 16.6. od 17 hodin. A potřebujete k tomu internetové připojení a ideálně mít nainstalovaný Zoom, protože když ho máte nainstalovaný, tak to připojení potom takové hladší a jednodušší. A já pak ještě, no, co jsi chtěl říct? Jenom já si pak přisolím s klukama a s hustýma mužema, tak kdyby vás to... Určitě, ti dám slovo. Já potom pár dní po přepisu limbického otisku o víkendu pořádám kurz pro ženy v Praze. A ta ženská společnost je o určitém podpoření živosti, radosti a uvolnění v sobě. Zkrátka to rozvíjení těch ženských kvalit, ve kterých je nám potom v životě lépe, lehčeji, radostněji. A současně se stáváme i mnohem větším magnetem pro muže, když jsme tímhle způsobem v té svojí energii. A Richard pořádá ve stejném termínu, má kurz pro... Je to stejný jo. Termín? Jo. Otce a syny. Mm-hmm. A je což to... je... Pověz to klidně. No, tak já vám to řeknu. Je to akce pro otce a syny, což je typicky otec a malý syn nebo dospívající syn, ale může to být i otec a jako dospělý muž a jeho starší táta, jo? Takový děda vlastně. A nebo tam můžete i jako ženy poslat své syny, i když není otec, který by tam s nimi jel, protože na tom kurzu jsou i asistenti, kteří tam můžou jako suplovat toho tátu. Je to prostě takový kurz právě pro podporu té mužské síly. A když tam přijede táta se synem, tak pro vylepšení a posílení jejich vztahu. A je to taky jeden z prostorů, kde právě se rodí ta mužská síla, kterou my ženy tolik chceme ve výsledku. No, ty jsi chtěl říct co? To je celý. No, jenom my to máme založený tak, že se tam snažíme dodat takový situace, který my chlapi máme rádi, když dospíváme, když jsme malí a i když jsme velký. To znamená, je to jako stmelovací hodně. Jsou tam takové věci jako chození po střepech, je tam práce s vnitřní energií, takže je tam učíme třeba neprolomitelnou paži, být těžší, jo, takový zvláštní věci s výdechem, to je z ninjutsu. Učíme tam, hrajeme si tam s tím, že přecházíme přes oheň, že firewalking, jo, a je úžasný, jak ty malí to prostě úplně úžasně dávají, ještě líp než ty tátové. No a pak si tam taky píšem ty dopisy, jak jsem tady říkal na začátku, že tátovi píšou dopis o tom, co se jim na tátovi líbí, co se jim na něm nelíbí, anebo mu kreslí obrázek, když jsou malí. A je to přibližně, pokud byste chtěli, od
minimálně 8 let, ale to je, když je hodně samostatný, lepší je od 10 let, aby byli takový jako samostatnější. Pro ty malí, my pak máme, když je to nebaví, takovou skupinku, kde si můžou chodit k bazénu, kde si hrajou na prolejzačkách a tak. Takže ten program, protože víme, že ty děti malí někdy těžce drží pozornost. Vedu to s Ivo Janečkem, on je zasloužilý táta, takže on se stará o syny, já jsem zasloužilý vedoucí mužů, takže já vedu chlapy. A je tam taková malá peprná věc, že jim v neděli vysvětlujeme, jak je to se sexem. Učíme je ty intimní věci, jo? Samozřejmě na úrovni toho, co dokážou pochopit. Takže je tam i taková osvícenější sexuální výchova. No, samozřejmě je to v té úrovni těch dětí, takže tam nezacházíme do nějakých specialit, ale spíš se jim to snažíme vysvětlit, jaký je rozdíl mezi mužem, ženou, polarita, emoce, pocity. Jo? Není to přímo jako popis toho, to jim řeknou ve škole. Takže já jim spíš popisuju, proč jsou ženský jiný. A jinak ještě zpátky k těm vztahovým tématům. Já už jsem vám tady naklikla ten retreat pro páry, který budeme mít v nejbližší době až na konci července. A který je výjimečný tím, že si můžete na něj přijet buď to naživo, anebo se ho účastnit i z domova. A nebo pak tady poslední věc, o které jsme mluvili, je láska a polarita, což je úplná novinka. A právě letos tenhle kurz děláme poprvé, protože jsme chtěli vytvořit takovej delší a intenzivnější rámec pro partnery, aby ty věci, které nějakým způsobem načerpají a prožijí, mohly i ukotvit víc ve svých tělech. Protože jedna věc je věci slyšet, další věc je věci prožít. A úplně nejlepší je, když máme prostor, abychom si to zažili v trošku delším rámci a aby ta zkušenost přešla z toho pochopení a krátkodobého prožitku, aby se to dostalo víc do našeho těla a vznikl vlastně nový vzorec prožívání. Jo, velká část té práce je, naše práce je vlastně o tom, že my vám jednak ukazujeme nový horizonty, i skrz to, co vám říkáme, jak s váma mluvíme, dáváme vám novou perspektivu na nějakou situaci, že se na to dokážete najednou podívat pohledem, který by vás třeba předtím ani nenapadnul a tím se to celé tak nějak ulehčí, usnadní. Pak přichází návody, praxe, prožitky, které vám umožní zažít něco novým způsobem, nejenom to chápat, ale i to nějak jinak prožít, nějak jinak to posílit. Mhm. No, to není vidět, já tam mám lapičku. No a potom je ta třetí fáze, že ve chvíli, kdy už jsme to zažili, kdy už jsme to prožili, tak já to vidím, co tam, já to když tak za chvilku řeknu. Ne, promiň, já si to tady zkouším jenom, vůbec si mě nevšimejte. Mě domluvit. Třetí fáze je, že když jsme to zažili a prožili, tak to chceme ve svém životě stabilizovat, protože jedna věc je, když máme zážitek, který je na chvilku a říkáme si, wow, to je super, ale pak je ta další fáze, kdy to potřebujeme posunout dál, aby to v našem životě dosedlo, aby se z toho jednorázového prožitku stala ta zkušenost našeho každodenního života. A o tom jsou potom ty delší programy, pětidenní nebo desetidenní. A o tom jsou pak třeba i ty online kurzy, které vám pomáhají ukotvit něco v té praxi každodenního života. No a Richarde, ty jsi mi tam ještě ukazoval sraz hustých mužů. Já se omlouvám, prosím tě, to nemělo být rušení. Já jsem totiž se snažil sdílet v obrazovku a teď mě to jako nešlo, že jo? Tak tady zkouším, jak to vypadá, když to tady ukazuju z mobilu. Takže to vůbec nebylo jako to, takže jsem vám to tady jako chtěl ukázat. Že to je ale třeba, je to vidět hezky, no. Jo, je to... Ten sraz hustých mužů, to je zase akce, kterou pořádá Richard a dalších několik lektorů. A je to nádherný kurz na podporu mužské síly. Jo? A plus i jako muži se tam dozvíte spoustu věcí o ženách, o tom, jak ženy prožívají. A zase pro ženy musím říct, že když váš muž projde ten sraz hustých mužů, tak se vám v mnohem usnadní život, jo? Protože spoustu věcí mu nebudete muset vysvětlovat vy a udělá to za vás ta skupina. Tak hele, máme nádherný čas, je 22.00, máme úplně úžasný timing, tak my vám moc děkujeme za vaši dnešní přítomnost, moc vám děkujeme za vaše komentáře,
za vaše otázky. A Tomáš nás zdraví. Ahoj Tomáši, píše, zdraví váš nejvěrnější fanoušek. My tě taky moc zdravíme. Moc rádi jsme se s váma tady takhle virtuálně potkali dneska večer. A současně zdravím i ty z vás, kdo jste se dívali už ze záznamu. Tenhle záznam ještě nějakou dobu poběží, takže pokud jste do něj naskočili tady do toho vysílání někde v půlce, tak se můžete dodívat na ty části, které jste neviděli, nebo i nazdílet mezi svoje přátele. Najdete to na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková a na mém veřejném profilu Denisa Říha Palečková / vztahová poradna. Takže to jsou místa, kde se můžete dívat. A odkud můžete případně i sdílet, pokud máte pocit, že by se například váš partner nebo partnerka měli dozvědět to, co jsme tady říkali a víte, že když jim to budete vysvětlovat vy, takže to není tak silný, že to potřebuje jim říct někdo jiný, někdo cizí, tak to můžete takhle využít. Já si ještě tady pročítám vaše komentáře, za který moc děkuju. Jde z vás obou příjemná energie a dobře se posloucháte, už vás nějakou dobu sleduji, děkuji za inspiraci a za odpověď na můj dotaz. Rádo se stalo a my vám přejeme, ať jste šťastný, ať se radujete ze života, ať máte rádi sebe i sebe navzájem, ať máte v životě zkrátka co nejvíc lehkosti a lásky a porozumění a energie a současně i nadhledu a humoru, který taky potřebujeme. Tak mějte se moc krásně. A my se budeme těšit zase na viděnou, pravděpodobně v horizontu v nějakých typuju, no tak možná uvidíme. No zase nějaké nás, sledujte. Sledujte nás, můžete se přihlásit k odběru novinek na mém webu a pak se dozvíte, až bude další vysílání. Tak, pak se dozvíte všechno včas. Já vám prozradím, jak jsem omládnul. Jo? Mm-hmm. Tak za prvý se směju, protože mi žena říkala, moje žena, Hanka, že je to lepší, že se směju, tak se směju teda. Ale já jsem, přátelé, 7 dní plaval s delfínama. To je hustý, prostě se potápíte. A já jsem se naučil potápět do hloubky. Takže já jsem byl v 7 metrech. To jsem nikdy předtím, já jsem se protrpil 5 cm a bolely mi uši, že jo. No a prostě mi naučili na nádech, ta Adel, která to tam vede úžasně, prostě tak jsme se potápili v tom moři, takže mám všechno vypláchlý, tady úplně pročištěný, vypitý, vymitý, korály, že jo, prostě všechny ty sepě a tohle jako všechny věci, co to tam jako plavalo. Ale hlavně ten obrovský klid s těma delfínama, kdy to stádo nebo hejno vlastně plave pod váma nebo vyplave vedle vás, to je tak úžasný. A to ty možná nevíš, Deniso. Delfíni pořád souložejí. Skoro pořád prostě. To je, ale oni dělají přesně ten typ milování. No, oni dělají ten typ milování, co my učíme na retreatu pro páry. Tak jako oni pomalu k sobě jako připlavou a teď jako spolu jsou, jo. A teď tak jako plavou prostě úplně, já nevím, třeba 4-5 minut, jo, prostě. A některý teda kratší dobu, jo. Některý teda mají i to, ale ty, co jsem jako sledoval, tak prostě plavou v takové jako, je tam jako úplně takové jako zastavení v tom, takový jako obrovský klid a nádhera. Já myslím, že ono to moře ti ani nic jiného jako nedovolí prostě, jo, že ty musíš být v takovej hloubce. A bylo hezký, že oni prostě si s těma lidma hrajou, jo, že oni jako plácnou a jsou pryč, jo, ale oni furt plavali do těch lidí, když si s nima byl v klidu, jo. Takže jsme měli štěstí, že párkrát jich připlavalo hodně, bylo to hezký a bylo to hodně poučný. Musím říct, že mě to vypláchlo i emočně a všechny tyhle věci, takže všechny zdravím, no co tam se mnou byli. To je silný, no. Jako být tolik dní takhle na vodě a ve vodě, jako pořád, to je hodně. Asi 4-5 hodin denně jsme byli ve vodě, jo, neopren, pěkně tohle, potápění. A bylo to fakt jako krásný, stávali jsme v 5, v 6 jsme šli na delfíny, to skočíš do vody, odvezou tě tam zodiakem, to je takovej ten... Takže to taky doporučuji, když tak se dívejte delfíní cesty, kdyby vás to zajímalo, nebo mi napište, já tam odkliknu. My to pořádat nebudeme, ale je to, co mě vlastně propláchlo, což znamená, udělal jsem si dovolenou, šel jsem do hloubky, šel jsem na moře, šel jsem do klidu a ta inspirace pro vás je
zkuste si dělat se svojí ženou líbánky prostě, nebo se svým mužem. Zkuste znovu se vždycky jakoby potkat. A je to ta jedna věc, co nám říkají lidi po retreatu pro páry. My jsme třeba 2 roky nikde spolu nebyli a tohle je první věc po dětech, jo, co prostě spolu zažíváme a je nám dobře. Jo. A to je taky jedna z těch věcí, co hodně tam funguje, že ty lidi konečně jsou oddělený od té svojí komunity a jdou do hloubky k sobě, jsou spolu, celý ten víkend sdílej, dotýkají se, intimně si povídají, dýchají spolu, dívají se do očí, prostě všechny ty věci, které dělají lidi jako zamilovaný. A to, když to neděláme v tom normální životě nebo jenom pár minut, tak tam nedochází k tomu vyživení. Takže to mě udělalo mladší. Krásně, no je to pravda, si tak omládnul, no. Tak delfíni, to muselo být fakt krásný. Tak jsem nevěděla, že spolu tolik souloží. To ti ještě pak řeknu, oni dělají i trojky, ale to ti řeknu potom, až tady nebudou lidi. Tak jo, tak jste slyšeli bonusový. Plave a pak se ta paní otočí a plave s tím druhým. Holky. No. Vidíš to, tak to je hezký, že se kolem toho nemají žádný koncept. Ne, emoce nemají, delfíni nemají emoce. Jsou šťastní a hraví. No, měli bychom se učit od delfínu a měli bychom jednodušší život. Jo. Hodně plavat, hodně souložit a mít se rádi. A jíst ryby. Tak jo, tak jste slyšeli bonusovou koncovku ještě o delfínech. Mějte se moc krásně a mějte se rádi. Pa.